Ahoj, vítejte na Mobile.cz u recenze nového Xiaomi Mi 5S Plus, tedy telefonu s velkým displejem, výbornou výbavou, skvělým vzhledem a také velmi atraktivní cenovkou. Tak se pojďme podívat na to, co dokáže. Xiaomi Mi 5S Plus nabízí uživatelům v kluxu s tím kovovém těle 5,7 palcový Full HD display, výkonný Snapdragon 821, 4 nebo 6 GB RAM a 64 nebo 128 GB úložiště. Fanoušky fotografování pak zaujme duální 13 MB fotoaparát s podporou fotografování do RAVu a natáčení 4K videa. Za variantu se 4 GB RAM přitom zaplatíte necelých 13,5 tisíce koruny. Vyšší varianta se 6 GB RAM je pak za 14 400 koruny. To jsou slušné ceny, nemyslíte? Tak se na ten telefon pojďme podívat. Vzhledem k hardwareovým parametrům a záměřením telefonu nepodcenilo Xiaomi ani design a kvalitu zpracování. Celkový dojem v telefonu přitom potrhuje použitý kartáčování hliník, díky kterému vypadá skutečně luxusně. Na dotek ale působí záda hodně plastové, až skoro Xiaomi nevěříme, že jde o kov. Dílenské zpracování ale na velmi dobré úrovni, nikde nic nevrže a vše dokonale lícuje. Xiaomi Mi 5S Plus je docela velký telefon, to je daní za použitý velký displej a zájem se o tento telefon s tím bude jistě počítat. Znáte je přitom i vyšší hmotnost, která se vyšplhala na 168 gramů. Přesto však telefon i díky úzkým očním rámečkům a lehce zaobleným zádům dobře padne do ruky. To však neplatí, pokud máte na telefonu nasazené transparentní ochranné pouzdro, které je součástí balení zdarma, protože jeho hrany jsou poměrně ostré a docela klouže. Rozlišení 5,7 palcového IPS displeje je Full HD, což nám dává jedno z 386 pixelů na palec. Při běžném používání je to nicméně zcela dostačující a problém s ním mít rozhodně nebudete. Displej nabízí syté barvy s dobrým barevným podáním a širokými pozorovacími úhly. A zbytek přední strany? Klasika! Cenzorová podsvícená tlačítka pod displejem a přední kamerka s rozlišením 4 MP nad ním. Kromě toho je nalevo od reproduktoru ještě skrytá barevná notifikační dioda. Barvy pro jednotlivé akce je možné dokonce vybrat v nastavení. Kéž by se poučili i další výrobci. Boční tlačítka vystupují pouze mírně, dobře se tisknou a nijak se nevyklají. Na protiším boku je pak šuplík na dvě nanosim karty. Spodní hranu obsadil moderní oboustranný USB Type-C konektor, který se jako nový standard stále více prosazuje. Z obou stran ho pak doprovází průduchy hlasitého reproduktoru, který je však pouze jeden. Na horní straně pak kromě tradičního 3,5 mm jacku pro připojení sluchátek naleznete i drobné očko infraportu, umožňující ovládat například televizor a další domácí elektroniku. Zádum jednoznačně dominuje duální fotoaparát s přislavacím duálním LED bleskem. Oba fotoaparáty mají rozlišení 13 megapixelů. Jeden přitom zachycuje barevné obrázky, zatímco druhý díky absenci Bayerovy masky pouze černobílé a to s více detaily a méně šumu. Podobně to má i Huawei v P9. Pro barevné a černobílé snímky se používá pouze samostatný snímač. V režimu stereo, který je určen především pro horší světelné podmínky, se data z obou snímačů kombinují do kvalitnější barevné fotografie, přestože na úplnou top špičku stále nemá, v konkurenci střední třídy si MI5S, co do kvality fotografii jde vel velice dobře. Stejně kvalitní je i video, které můžete natáčet až v rozlišení 4K se 30 snímky za sekundu. Dále je zde pak už jen ultrasonická čtečka otisku prstů, která se díky mírnému zapuštění snadno nahmatá i po slepu a gravírované lesklé logo MI. Uvnitř MI 5S Plus najdeme čtyřjádrový Snapdragon 821, kterému v námi testované verzi sekunduje hned 6 GB RAM. Má tak dost výkonu prakticky na cokoliv. Všechny reakce jsou bleskové i v těch nejnáročnějších aplikacích a hrách. Interní uložiště má u této varianty kapacitu 128 GB, telefon však na druhou stranu nenabízí podporu paměťových karet. O přísun energie se pak stará nevyměnitelná Lion baterie a má solidní kapacitu 3800 mAh. Při středně náročném používání, které zahrnuje neustálou synchronizaci střídavě přes mobilní data a Wi-Fi, se však i tak dostanete s výdrží v průměru na 1,5 dne. Mírné používání vás dostane bez problému na 2 dny. Xiaomi Mi 5 Plus běží na Androidu 6.0.1, který výrobce doplnil vlastní nastavbou MIUI 8.0. Hlavním rozdílem a poděčistému Androidu je chybějící samostatné menu aplikací. Ty se tak ukládají stejně jako u iOS na domácí obrazovku. Telefon, který jsme měli k dispozici na test, neobsahoval služby od Google a češtinu, ale naopak celou řadu předinstalovaných aplikací pouze v čínštině. Čeština by měla dorazit později formou aktualizace firméru. Služby Google si musíte zatím doinstalovat ručně. Po datové stránce sice potěší přítomnost LTE na obou SIM kartách, ale o dost méně, že je opět u nás použitelné pouze v omezené míře, protože zde chybí pásmo 800 MHz. Dalších možností samozřejmě máte k dispozici Wi-Fi, Bluetooth 4.1 a NFC. Přes kabel se připojíte prostřednictvím nového rychlého USB-C, přes který se, se telefon rovněž nabíjí. Bezdrátové nabíjení ale chybí. Navigaci zajišťuje kromě amerického systému GPS podporou a GPS také čínské Pejtou a ruský GLONASS. I díky tomu trvá nalezení polohy pouhé sekundy a telefon si držel spolehlivě polohu i při horším výhledu na oblohu. Při pěší navigaci oceníte i přítomnost elektronického kompasu, který díky vystavěnému barometru zobrazuje i aktuální tlak vzduchu. Co říci závěrem? Xiaomi Mi 5 s Plus je jednoznačně špičkový telefon, který můžete mít ve vyšší verzi za 14 400 korun. Boduje povedeným designem a kvalitním zpracováním a další předností je pak výkonný hardware, duální fotoaparát s podporou 4K videa nebo rychlá čtečka otisku prstů. Největší slabinu je pak opět chybějící pásmo LTE. Nejbližší konkurencí je nižší model Mi 5S, který má menší displej s uhlopříčkou 5,15 palců s Full rozlišením, takže má vyšší jemnost. Dalším rozdílem je pak pouze jednočečkový fotoaparát na zadní straně a samozřejmě nižší cena. Další možností je pak OnePlus 3T, který nabízí 5,5 palcový AMOLED display s Full HD rozlišením. Jeho zbylá hardwareová výbava je podobná, včetně chybějících pásem LTE. Vzadu má pouze jedno čočkový fotoaparát s rozlišením 16 megapixelů a za variantu s interní pamětí 128 GB zaplatíte přibližně 15 000 korun. Pokud vám záleží na využitelném LTE a chcete i duální fotoaparát, nabízí se z dalších čínských výrobců Huawei a jeho top modely řady P9. Větší P9 Plus má 5,5-palcový AMOLED display, menší P9 nabízí uhlopříčku jen 5,2 palce, ale je také výrazně levnější. S pamětí 64 GB, která je ovšem rozšiřitelná, výjde na zhruba 12 000 korun. Za stejné peníze můžete mít i sesterský Honor 8 ve verzi Premium s pamětí 64 GB. Nové Xiaomi je tak zhruba o 3 až 4 tisíce korun levnější než srovnatelné telefony se stejně velkým nebo podobně velkým displejem. Přitom až na absenci jednoho pásma LTE nepřináší žádné další kompromisy a je tak velmi dobrou volbou.